takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa dneska, asi po 4 dnech. Ještě před začátkem videa bych chtěl hlavně poděkovat jednomu mému kámošovi, který mi radí, který mi všem možným radí, jak všechno postavit a módy, všechno prostě, to všechno bude. Takže mě poradil pár módů, který bych si mohl tak do příštího dílu nejdřív sehnat. Ale možná dřív, tak příští díl, tak vy už možná ty módy budete mít u mě, ale nevím. Takže můžeme začít hrát. Minule jsme stavili teda, jak se tomu říká, víte, co mám na mysli. Jo, tenhle ten náš dům, počkejte, jo, dobře. Jelikož já jsem menší čanky, protože se mě to... Mám tady všechno takový pěkný, tak se to trošku... Já mám teď rychlou grafiku, jako... Asi by se vám víc líbila ta pěkná, ale nějak se mi to teď dost buguje. No jasný, to jo. To je co? Ači to vypnu. Ale no to je jedno. To když tak oh shit. To se vám když tak nebude ani zdát, že by se to nějak sekalo. Takže v minulým díle jsem stavil, víte, co mám na mysli? Co to jede? No to je jedno. Takže v minulém díle jsme stavili ten, ale já jsem se rozhodl, že ještě v dnešním díle ho budeme stavět, protože já jsem kámošovi teda říkal, že v tomhle díle bych už se začal kopat nějak do země a hledat nějaký ty suroviny, co pro mě budou lepší, ale já dneska ještě budu nějak vylepšovat ten strom a tak dále. Teda ještě bych chtěl poděkovat Anonymous.cz za to, že mě sleduje, dáváme lajky. A ano, máme tu slípky, takže se nějak budeme množit a pak je zabíjet. Vajíčka tady jsou, ale já potřebuju to jejich zrní a postavíme si plůtek. Jenomže teď mě to nějak trošku vypadlo, jak se ten plůtek staví. Já se tady nasekám nějakou vlnu, protože jsem si řekl, že bych mohl stavit něco z vlny. Ne jako nějaký barák, to ne, ale samozřejmě nějaké místnosti a tak prostě. Víte, co mám na mysli prostě. Tak, stříhy. Tak, teď se zase vrátíme a ještě by to chtěl nějaký vajíčka, ale zatím není třeba, takže já zkusím teda tu slípku nalákat, to fakt funguje. Jo, tak to teda funguje, ale teď mě docela dost vypadlo, jak se staví, no víte, co myslím, plot. Tím teda budu mít takový žebřík. Že já jsem už vykutal, normálně už tu sekiru, co jsem měl. No, tak já asi půjdu na kámen a tuhle sekiru, no mohl bych si ji vzít. Ale asi půjdu ještě takhle na kámen. Takže teď budu potřebovat hodně toho dřeva, protože myslím, že se plot dělá ze dřeva. No to je fakt pomalý, já tady nakutám kámen. No tady by mohly být nějaký naše doly, ale neříkám, že budou. To fakt, že mě to teď jenom napadlo. Že zase jdeme do baráčku. Napište, co by se dalo změnit, co byste chtěli, aby se změnilo. A tak. Jo, takže takhle se to nestaví asi. Počkat, musím se zamyslet.
To je žebřík, ale... Jak se prosím staví ten... plot blbej. No nic, tak slepice ještě dneska nahánět nebudem, já to zjistím do dalšího dílu, protože se mi nechce dávat střih. No, já se ještě slepice nechám chvíli. Teda slepice krávy. Ne. Už nám to tady políčko roste, tak já ještě nějaký přisadím. Ježíš. Myslím, že... Ale to ne, to si nejsem jistý. Jo, trávu nechci. Myslím, že šlo, že i když... Ale to šlo, myslím, jenom v Pocket Edition, to je na iOS a Android. Že prostě, když jste... Prostě, jak se to sází, teď nevím, jak se tomu říká, čím se sází, takže tím prostě šlo získat tyhle ty, ale to myslím bylo, protože tam nebyla tráva. No to je jedno. Takže sem postavíme nějakou hlínu, takže vykutáme trošinku hlíny. Já bych tomhle dílu toho dost postavit, takže si musím docela ono přidat, protože jako čas mám, ale ten kámoš hodně, co mě sleduje a rád se na mě dívá. No teda aspoň si to já myslím. Ne jako rád, ale prostě se na mě dívá. Tak bych chtěl, protože on říkal, ať jsou ty videa takhle dlouhý. No tak já proto budu točit takhle 17 minut třeba. Zase, no, jako, já jsem to točil, já jsem neměl přehled o čase, tak jsem prostě nějak to natočil. Takže teď jdem si to, jak se tomu říká, si vykutat sekeru. Kamenou, takže sekera. Takhle. A jdem, než budeme zase kopat stromy. Jsme hotoví dřevorubci. A já myslím, že už bychom se měli docela vrátit. Já zatím tady něco postavím, s kterým jako... Ježíš, já jsem debil. Promiň, jestli se na to díváš, že jsem tohle řekl. Ježíš. Takhle. Jinak všem, hlavně tomu kámošovi chci říct, že crafting teda ještě nevím, za jak dlouho bude. Takže jdeme chrápat. A už vidím, že nám ubývá jídlo, takže už budu muset někoho zabít, abych měl nějaké jídlo. Možná i vás. Ne. Takže slípky budu muset zabít. Nevím, jestli tady už není jehněčí, ale... No, slípky zabiju. Slípky. Ale to ne, spíš ty krávy. Ne, asi... co jsem to chtěl? Asi slepice. Že krávy taky budu množit. Ale až taky nějak, tak slípka. A už nemůžu běhat, tak rychle se jdem. No rychle. Tak se jdem prostě upíct. Tam to. Mně to zase vypadlo to kuřecí maso, nebo já nevím, jak se tomu říká. Uhlí, že bychom měli. Já uhlí máme, tak si pečím maso.
Asi zvětšíme truhlu. Koukám, že už je docela malá. Ježíš. Ještě pečím kámen, protože mně se taky bude hodit takovejhle ten. Aha. Je tenhle ten jsme přežili. Kuty. To myslím bude stačit tak. Tak bude stačit. Že jdeme zase stavět. Ne, počkat, já si jdu pro nůžky. Že listí by se nám mohlo ještě hodit. Ups. Teď jsem zapomněla, že tam vypalujeme uhlí, což jsme úplně tak nechtěli. Jsem nechal vypálit jenom tak, že jsem to uhlí měl, že to časem hodně díl budu potřebovat. Ale teď ne, tak to necháme vypálit. Tak jo, tady vidím, že takhle by ten strom být neměl. Že takhle to skutám. To skutám když tak dole. Ježiši. Čekat. Ne, F2, F3.
kámošem jsme se bavili, jestli mi neporadí teda nějaký výtah, takže se ještě domlouváme, jestli by mi neporadil nějaký výtah, který bych se mohl postavit, protože žebřík mi přijde takový na nic. Takže tady určitě nebudou žádný, jo, jsou tady bloky, to je dobrý. Podstavený bychom to měli. Je to máme taky o práci míň, semínka zasazený máme, tohle to taky máme a v tom případě to můžeme dát pryč, necháme se teda vypálit uhlí dřevěný. Ze zbytku to, co tam je, tak si to vypálíme, což je docela výhodný. Z tohohle dřeva uděláme sticksky, z kterých si uděláme plůtky, ne. Takhle. A já si to rozdělím. Ne, takhle se to nedělí. No to je jedno. 32, 16, 16, 16, 16, 16, 16 a ještě mi zbydou nějaký sticksky, tak je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na 7 částí. Plůtky postavený, ne plůtky, žebříky postavený máme, to bychom taky měli o práci mít. Tak co dál? Jo, teď jsem si chtěl udělat ten sandstone, nebo ne sandstone, glowstone. Je to taky pletet, jo. Jsem to nějak začínal sekat. No, teď docela, jo. Si musím nějak nastavit. Ne, tak to jsem teda asi dost blbej, protože teď nevím, jak se dělá takový ten žlutý redstone, teď nevím, jak se tomu říká. No to je jedno. Doufám, že se to dělá tady ve truhle. Nebo ve truhle. Vlastně to ujelo. Takže zase už po druhé pro dnešní díl to je všechno. Nevím teda, jak dlouho jsme točili, ale samozřejmě při kulatých dílech, což znamená 10, 20 a takový, budeme mít nějaký delší díly, možná to bude v livestreamu. To se můžete ještě překvapit, protože do 10 dílů to nás čeká ještě dost, takže zatím čau.